of darkness lingers here. Tremble as you get the fear. Profesionální gaučink. To by možná šlo. Pardon, dámy a pánové, jsem Drolček MC a vítám vás u dalšího Let for Dead šílenství. A nyní už jsme tak asi pomalučku se blížíme. Právě hraje hru. Už se blížíme k našemu cíli a to je nemocnice No Mercy. O celou dobu se snažíme do ní dostat. Hater. Moment. Ignore the plan. Quick post is crowded. Meet me at mom's Rick. Zajímavý, že tady o těch přeživších ještě tak jako některých jiných ještě tady tak jako nápisy. Nikdo nepůjde. Nikdo nás nezachrání. O, smutné. Mercy Hospital. Ano. Minule to bylo do školy, teď je to do nemocnice. Tak a jdeme kupředu k smrti. Za smrtí. Ne k smrti. Jsem k smrti vyděšený, ale ne, že bychom šli za smrtí. Ne, já chci mít katanu. A já ji budu mít navždy. Protože je moje oblíbená a... Moment. Pills here. Nevím proč, ale fakt je to vtipný. Pills here. On to taky říká hezky. No vemte tu paňku. Když už nic. A nebo ty pilsky. Vemte ty pils. Vem to. Moment, smoker. Sakra. Zabijte ho. Naštěstí mě stačilo vrátit, ale už bylo on málem. Já nevím, jak se mi to vždycky povedlo, já jsem ho nějak bouchnul a už mě nedržel. Teď, jako kdybych to vůbec neuměl a jsem úplně na to levej. Moment. Tak, užijte si to tam. Desertka, tu nikdy nemám rád moc. Tady další pipka. Mám molotovku, tam možná bude účinnější. Zbylé, ty seš vyžírka! Ale jaké ohoražení! Všechno mi vyžerte. A mně to jedno. Dějte si co chcete, je to show, musíme přežít. Tak mi je to jedno. Jde. Ale Hunter je můj. Tak a teď bude velice akční chvíle se ukázat. Tak a umři! Jak tam létají ty mrtvolky. Krása. Nádhra. Hoho. Jestli znáte Trollolo song, tak asi vidíte, o co se snažím. A mám adrenalin. A teď jsem Formule 1! Tak pojďte. Ach můj bože, kde je? Chcu se to dozvědět dřív, než bude pozdě. Hunter! To je Hunter, ne Jockey. Tak. Vy už zřejmě nepůjdete. Ježi, to se tam nějak motá. Trošku lagy. Lagíš. Hop. A nyní jsem tady. Moment, kde je ten Jockey?
Matches. Aha, moje moje otázka byla velice rychle zodpovězena. Vím, že mi to asi bude velice mrzet, ale... No tak, rychle! Rychle, nemáme čas. Nemáme času na zbyt. Ježiš ne. My jsme byli nuceni slézt dolů. Jaká smůla. A nyní utíkám. Utek! Smoker, smoker, in the sky! Sakra. Kurak byl. On snad obětuje život už teď. Má sarva, ať je odstraním zombí. No tak. No může byl. Ach mi bože ne. Ježiš, jak ten Hunter letěl. Ach jo, chudák. Chudák byl. Doufám, že najdeme defibrilátor a zachráníme ho. Tohle se stává, bohužel. Look! Puke! Puke in the hole, puke in the hole. Jenom first aid. A co byl? Ten náš byl. Kde byl? Haló? Zoe? Ježiš, vy jste kus... Tak párek, to je... To už mě dojímá. Ne? Katana. Aha, ty ležíš. No tak pojď, zvej se. Tak. Ani... Hele, máme tady... A je tu znovu Bill, který se nám vrátil ze zahrobí. Vítečně. A jsme kompletní. Kukuč? Nikde nikdo? Co? Pro nás sleduje nás? Smoker? Tady máte first aid. Kde je Boomer? Kde je Boomer? No tak, kam jdeš ty splitko? Zbabila. Ne, na nevno. Cože? Jak se jí tam mohli vidět? To je divný. Máme tady... A už vím, kudy půjdeš, kamaráde. Nestihl jsem uhnout. Sakra. Ach jo. Furt tady lezete. Umři. Oh, škoda. Kde je? Moment. Hodím na tebe pjuk! Oh, stejně mi dostala. Mrcha. Děkuju, že mi pomůžete ze země. A jenom dva infikovaní. Panebože, to fakt je... To bylo tak užitečný. Prosím, prosím, ať tu není tank. Nebo něco horšího. Oh! Holy dooly, motherfucker shit. Splitku nenávidím. Tak jo! Chvíle napětí. Minule mě tady chytil tank na schodech. Co dneska? To si necháme podat. Vychlopaná brkovnice taky není špatná. Já ti tady střelím do rozkroku a ty ještě po mně běžíš. Občas si fakt říkám, jestli to nejsou fakt nemrtví. Možná to má něco společného se... A zase! Takový vyžírky já nenávidím. Oh. Molotov,
Tak se tam usmaž. Ještě to chci prohledat. Kvůli nějakým těm schovaným věcem. Ale tady v těch tunech bývá tank. Ježiš. Ne, Ježiš tady není. Je tu jenom zombík. No tak infikovaný, takhle. Proč furt říkám zombík, když je to infikovaný. Ach jo, a už se pletuji ve vlastních slovech. Pane bože. Ha? Ha? Světlo? Trošku se projdeme, hele, tady někdo. Někud jde boomer. Ano, boomer je mrtvý boomer. Jaký je nejlepší boomer? Mrtvý přece, ne? A kabím! Ježiš, já jsem tohle... Štěstí, že jsem nedoplnil tu větu, protože by to vypadalo hrozně ošklivě. Co bych já dopověděl? Pipka, ta bude lepší. A nyní se oléčím, jestli mě prosím budete chránit, tak budu jenom víc vděčný. Co je toto? Skarko? Nic. O, vím, jako já už se na to můžu vykašlat. Ti infikovaní už mě fakt přestávají bavit, protože... Já ti střílím noxitu a ty stále po mně běžíš. OK, musíme najít východ. Což vždycky se ztrácím tady v tom kanále a nevím kudy. A tady je východ. Víte? Já vždycky vím, kde je východ. Ne! Už začínáte... Už to stává bavit s tím Hunterem a podobně. Jako... To jsou takový infikovaní zmetci. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, tankovi! Bum, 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 bum! Teď mám... brukovnici, tak by to mělo jít lépe! Ty jsi normálně zahnat do rohu, ty jsi dobrý. No tak, přebíjej rychleji. Hroudo! Pojď sem ty, Hroudo! Jo, žiješ? Zabila? Teď Bill žije! Tak. Jak je to strašný pocit vědět, že už jsem se dostal pomalu k semka a nechcípl jsem. No tak, vezměte first aid. Co? Tady jste? No tak, vezměte někdo. No tak nic, vezmu si já. Když ji nechcete, tak nechtějte. Hele. O, oh, charge! Ready to charge! Tak, pacienti! Za přepášku! Za přepášku jsem řekl! Pacienti, za přepášku! Za přepášku! Vždycky jsou tak... Tak co bych ještě tady mohl udělat? Myslím, že už nic. Já se olečím. A teď mám kolem sebe světlo. Krása. Slyším smokera? A stejně už je to jedno. Tak. Už se pomalu blížíme k konci. A doufám, že teda stihnu... No, obranář. Jediný jsem nejlepší obranář. Ale zase... Tak, teď jsem zase pro změnu nejvíc ubral tankovi. Gratuluju sám sobě a nikomu jinému. Tak, tentokrát jsem vyčku já trošku víc poškodil, přizabil.
No aspoň, že už jsem trošku víc nahoře. Ale s těma speciálníma infikovanýma to jsem se trošku fakt zhoršil. No, rváč. Jsem nejlepší rváč, protože jediný používám. Jo, ty proč jsi medic? Tak proč ses neolečil, ty kusu vola? No tak, berte. Olečte se všichni, ať můžeme jít, ať můžeme být všichni spokojní a s úsměvem na rtech můžeme odejít z téhle nemocnice. Ne s nějakou přilepenou přepážku přes hlavu. OK, už jsme teda v nemocnici, to je ta nemocnice No Mercy. Tak. Ježiš, vás tady je. Vás tady je. Na jedno lůžko můžou být maximálně dva, ne? Co to svítí? To svítí? Co mi to může svítit? Proč mi to svítí zeleně? Tak, konec náštěv. Konec náštěv, říkám. Máme tu pacienta, který má rozevřený hrudní koš. Oh my goodness. To jsou lagy. Lagiš. Tak. Že to nevoní jako nemocnice. Tak jestli to nemyslím. Jak hezky skáčou. Moment. Ten byl můj. Ježišmarja, těch je. Až teď to bouchne. Tak můžeme jít dál, ne? Vy jste dostala do nohou. Já do zubu. A co bude dál? Ježiš, splitka. Jockey. Kdo dál ještě? Já už některé ty zvuky poznávám, protože jsem si schválně ptal pouštěl. Vlastně to... No tak umři! Tak. Opatrně. Tak. Všichni pacienti na sál. Číslo 5. On dostal zpětku. Škoda. Ježiš, vás tady ještě je. Co to vypadá, jako byste si všichni najednou lehli? OK, další pampka. Hopla! Tak. Ježiš. Ne! Já ho ještě dostal. Nice. Ještě musím prohledat. Ale, co pak to tu máme? Nějaký zombie. Spíš infikované. Když katana, pít vám náboji. Dál nikdo? Ne, je tu charger někde, tak jako radši brokovnici pro jistotu. The charging thing is attacking. Nice shot. Přesně tak. Tak, dveře. OK, byl tam boomer a já to vím. Ne! Prostě ne, oni mi to vyžeru ten kill, ať se mám smutný, ať jsem smutný. Jsem velice smutný. A tak asi tady to je potřeba se chránit, kdyby jeden si nevšiml, tak druhý bych cípil. Umři! Blablabla! Už přestával mít síly na to, doufám, že už se co nejchle... On stojí ve stole? On se zase jako ve stole. Moment! Funny picture! Tak, vyfoceno. Co se tady dovete? Žádné násilí na pokoji! Musím vás o co vyklidit! Mři? Ne.
Oni prostě mi to musí ten kill za každou cenu vyžrat. Nejde nikdo? Jde boomer. Jo, děkuju. Boom. Trošku to háže, že jo? Co je tady? Splitka. Ono to tak může obcházet. Mrcha. A jak oni to mohli prostřelit? Divný. Divný. Víc jak divný. Tak jo. Nikde nikdo. Zvláštní. Velice zvláštní. Co se tu mohlo stát? Akáčko. Nebylo by od věci si vzít. OK, jockey. A ten byl můj! Já myslím, že už jsem se ten smích naučil za tu dobu. A nebo si to jenom myslím. A já nerad myslím, tak asi to nebude pravda. Hele, zombík. A nemá hlavu. Kde jsi nechal hlavu? OK. Moment, boomer. Tak, přesně. Já už je slyším na míle daleko. Oh my goodness. Here it comes. To mi připomíná, jestli jsem teďka nenavázal na takovou... Ježišmarja, to je fakt, já vždycky navážu na takovou věc. Teď jsem si vzpomněl na Ferrum Revenca. Ale vážně. Co? To se mnou je! Pane, co tam děláte? Brečíte, že vám ukradli ledvinu? Nebojte se, my vám najdeme a vrátíme. Možná. Tak jo, přehlídka skončila, jdeme. Musím vás odsud vyklidit. Zajímavý, vzal jsem, že jsi změnila trikot. Ježíš, tohle je nějaký sál pro psychicky labilní, ne? Oh, začínáme na tom být nejhůř z celé skupiny. Si děláte kozy! Ve dveřích, jo! Tohle je neúnosné. Ve dveřích vás začnou léčit. Kde na vás může vlítnout cokoliv. OK, zabili jste Chargera. Gratuluju. Jsem na vás hrozně pyšný. Tak jo, máme tu výtah a tam byly náboje, což zřejmě navazuje na to, že se tam bude dít něco velice ošklivého. Tak musím najít buď nějakou pálenku. Proč pálenku? Molotovka bude stačit. Nikde nic? Děláte si ze mě? To zda není... možný. OK. No, fakt že jo. OK, tak jo, teď se budeme držet jak nikdy předtím. A už začíná sranda. Wow. Tohle bude ještě dlo... Zombie! Ježiš, oni jsou i tady! Odkud jste se vzali? Oni můžou probíhat s tou zdí. Já nevím, že tam ta zeď je vůbec. Tohle je velmi, velice nepříjemná situace. OK. Auto je skrze mě zase. A kde? Hunter?
No tak rychle, do výtahu! Do výtahu! Rychle! Rychle, rychle, do výtahu! Hm, moment. Boomer. Odkud přiběhne, schválně. A teď na nás nikdo nemůže! Buga! Proč buga? Zase. Když tak v tomhle videu se chci omluvit tomu, kdo má hlášku buga. Protože je to tak nakažlivý, až to není možný. Sanovní věc. Jednou jsem normálně tady propadl výtahem. Nějaká chyba textur. Já nemůžu skákat. Pomoc! Nemůžu skákat! Zoe, nevypadáš dobře. Měl bys s ním něco dělat. Je někdo kousit do ruky? Co když si tam dostane infekce? A co když se stane infikovaným? Držte se o ní dál. A zase katana. 3010 katan. Počkat, schválně, zkusíme to přemýšlet. Kolik už jsem viděl katan? Typu tak maximálně 5. Při nejlepším, protože jich tady jak namrd. Tohle bych neměl říkat, že jo? To je kov, to nezničím. To je zombie, to zničím. Tady to jaksi nedostavili, mám takový pocit. Tak. Jenom chodím, sekám. Dobrý. Nemějte obavy, dráček je tady. To se fakt povedlo. Ne. Jo! Tak. V jednom kuse takhle natáče to, to je fakt o hubu. Switch shot. Heleme se. Kde pak je? Dveře. Světla. Ježiš, kdo to udělal? Který bůl? No, já jsem je zapalil. To máte za to, že vyvoláváte vičku. Proč? Tak pojďte. Ježiš, pojďte semka. No tak. Ježiši, vy jste... Parta? Nevím čeho! Hoven, debilu, nebo všeho naraz. Počkat, tady je safe house? Tak proč? Ne, jsi... Smoker! Můj odvěký nepřítel! Tak jo, teď momentálně nedržím klávesu pro... Proto abych mlátil a přitom mlátím. To se mi občas stane, když jaksi držím obojí tlačítka naraz. Tak. A teď se oléčím, s vaším dovolením teda. Tady k lékárničky. Co nechcete? Naserte si. Když tak můžu říct. No doufám, už mi nezbývá mnoho času. Tak, nejvíc jsem umral vičce. Jak nečekané. Teď jsem to řekl velice divně. Jo, takhle je to lepší. Největší rváč. Samozřejmě já. Umělou inteligenci nenapadne používat. Look at this. Nádhera, co? Big Daddy. To je... Killing you will be fun.
A tohle už je tak asi jak bych... Fuj, jemu jde vidět prdel. Blé. Tak. Trošku sekané do maso. Spíš trochu sekané do zombí. Sekání do zombí, ne? Nesekané do zombí. Neexistuje sekané do zombí. Jedině nějaká mutace, nějakého slova sekata zombí. Nějaká slovní hříčka. Bu! Mra! Ani se nezvedej radši. Byla by to tak ztráta času. Ou. Nechoďte tam, jinak se zabijete. Jak je ta dramatická trubka, to je tak hezký. Umři. Ne. Hunter. No, Francis ho zabil. O, slyším vojenskou vysílačku. Aha, byli vedle mě. Jsem si říkal, co je to za zombíka. Tak rychlý. Ne! Pojď za mnou. Já nebudu chodit za mnou, ale ty pojď za mnou. Trošku tady prosekáme vaše řady prořídnou. Trochu prosekáme vaše řady prořídnou. Rozumím, mě zajímá, kolik potom bude mrtvých zombíků ve filmu. Kukuč? Tak. Myslel jsem, že jsem hodil pajmku. To se mi povedlo. Je náš poletující Hunter. Ne, já spadl dolů! Kde je Hunter? Odvěká otázka. Kde je Hunter? Tak jo. Doufám, že se mi to podaří krásně to tady zakempit, ale bude to asi chtít dosti velkou snahu. Tak. Tady by nás potom charge nemusel chytit. Jsme dostatečně vysoko. Jestli se mi podaří i potom semka dolézt a neumřít, tak jedině hurá. Ne, rusky hurá, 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 hurá. Hopla. A hopla. Tak, co budu potřebovat? Asi to AKčko bude tak nejsilnější. Tu katanu si nechám. Když vzpomínám si lehce, že tady je i ten granátomet. Co tady je za přeživší? Policista? Voják? Nevím, vypadá to divně. Nedokážu určit stav toho tělesa. A molotovky. Ty budu taky lehce dosti potřebovat. Tak. Říkám, ono tohle bude takový dosti šušnění, ale jako je to potřeba, tohle je dosti dramatická situace. Když jsem sám. Mercy Hospital is here. We gonna save ourselves from dying. Jo, to jde. Zpívání mi fakt jako takhle anglicky občas jde. Ale jako česky? Ne, nechtějte slyšet. Neproste mě. Moment, co tady je? Tady jsou taky. Who shall boo? To je taky moje oblíbená hláška. Who shall boo? Ta-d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 a-
kvalitní hra. Říkal jsem, že tady bude někde. Normálně, to byl nářez. Jsme hráli, jsem hrál s nějakýma Američanama a teďka tank, jsem už všechny. Zbyl jsem jenom já, granátomet a tank. A no si myslíte, že vyhrá tu bitvu? No samozřejmě já. Nečekané, že ano. Tak a nyní můžeme začít akci! Tak. OK. Go
Už sedí něco? Možná jsem to nezmáčkal. OK, nezabírej mě tady. Tak. Help is on the way. I can't believe it. But I think we might actually make it out of here. Tak, a už se to blíží. OK. Look at that zombie jumping on them. No tak, umři. Umři. Au, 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 šak, šak. Šej sakra. Tak jo, dám si adrenalin. A olečím se co nejrychleji. Ano. Tak. Zatím ča... Tank tady nikde není. Kde je Boomer? Tady ten gloštík. Ne, já jsem spadl. Opa. Co? O, to bylo hezké. Francis trošku... chytil... to bylo hezké. Tak jo, kdo ví, jestli tohle přežiju. Já to nevím. No tak. Už o tamto nechoďte. Už si vás nepřeju vidět. Ne, ne, jockey, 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 hoří, jockey, hoří. A já taky. OK. Chce to na plán B. Chce to přejít na plán B. A první tank je tady. A kde je? O, tam je buben. Boban. Ježiš, ne. Jo, hoří. První jsem já, samozřejmě. Tak umři. Už umíráš? Už umírá. Ježiš, ne, Francis je dole. No tak, umři. Debil. No tak jo, první tank je dole. Tak. No tak, los! Ty, vole! Luis je bůl! Odkdy? Tak, zachránil jsem všechny. OK. Doufám, že... na Francis se více méně už neublíží. Tak, ještě trošku... trošku sem a trošku tam, ať se k nám nedostanou dál. Moment, něco jsem viděl, jsem mihl to... OK. Au. Kabím! Jak a granátomet si dobře rozumíme. Ježiš, on slípl. OK, on zabil charger a já nic. Kde je ten další tank? Oh, sakra, tam se dá snad malým dostat. To by byla sranda. Chci tam tak dostat. A už tu další tank a já musím letět pro Molotov. Odkud jde tentokrát? Ty vole, ne! Tak, Doufám, že byl nám neumře.
Už mi to lehce připomíná ty situaci. To je brdo. Dva tankové na stejném místě umřeli. Nádhera, nádhera! Tak jdeme, jdeme! Joky! On je poblil! Boomer! Enza! Fuj, já už nic nevidím. Ne, joky, ne, joky, ne! Hlavně joky, ne! Fuj, zachraňme se, pojďte! A letíme pryč z téhle ohavné nemocnice, kde jsou žijí zombí a mnoho dalších hnusů. A tímto se s vámi loučím společně z Left 4 Dead a z nemocnice. Bye bye, tank! A zatím teda Dráček MC. Nazdar a doufám, že se uslyšíme v dalším díle. Nebo v další hře. Say